Podnikatel, vizionář, který sní o založení civilizací na jiných planetách a udržitelném životě na Zemi. Člověk s Aspergerovým syndromem, milovník science fiction, excentrický milionář, který vede své firmy svérázným způsobem, celebrita a vypravěč velkých příběhů, který do Spojených států přišel de facto jako přistěhovalec a stal se jedním z nejbohatších lidí na světě. Od loňska také majitel jedné z nejvlivnějších sociálních sítí světa. I tím je Elon Musk, o kterém se budeme bavit v dnešní americké kráse. U poslechu vás vítá Štěpán Sedláček, Jiří Sobota a Bára Chlop. Já myslím, že jsme si vybrali docela velký oříšek, protože o Elon Muskovi bychom asi mohli mluvit celý seriál podcastů, ale zkusme to. Já mám na úvod takovou menší anketní otázku. Když slyšíte Elona Muska mluvit o jeho plánech, že v příští dekádě vyšle nespočet lidí na Mars, kde tedy založí kolonii v rámci snahy udělat takovou pojistku pro civilizaci tady na Zemi, kdyby se tady něco stalo, tak co to ve vás buzuje? Říkáte si, chci být toho součástí, nebo si berete popcorn? Jak to máte? Já se bojím vejšek, takže mě to vůbec ani trochu neláká. To je první intuitivní reakce. Ty se chceš držet při zemi. Teda, jo, já jsem úplně při zemi. A druhá je, že mi to, že se nejsem jistá, jestli by se ty zdroje možná neměly vynaložit třeba na jiné věci. Já tam nechci taky letět, ale mě to hrozně baví. Mně to přijde hrozně zábavný, docela bych rád, kdyby bylo víc takových lidí, kteří mají takhle šílený nápady. A rozhodně bych si netržel při zemi, naopak, je to skvělý. Já teda přidám svůj názor, jak když ho poslouchám a znám třeba i některé trochu vědecké analýzy, tak si říkám, to prostě nemůže vyjít. Ale zároveň, když vím, co je za ním a co už dokázal, tak si říkám, jako možná to někam posune a ještě nevíme, co to může přinést. Potom to je, já mu to taky nevěřím, že to bude příštím desetiletí, je to nějaký směr. Ale je prostě zajímavý, že takhle přemýšlí. Je zajímavý, že přemýšlí bláznivě. Je to jako určitě jedna z nejzajímavějších postav dneška, ne? A to mě na tom baví. Jako. A asi bych tam teda neletěl v příští dekádě. Oni by mě ani nevzali třeba. Si můžeš koupit. V mým věku. 20 let. Nebavit. K tomu se asi ještě dostaneme. Pojďme začít tím aktuálním, a to je tedy ta jeho role v čele Twitteru, které teď věnuje hodně energie a úsilí od tuším loňského října. Musk převzal tedy kontrolu nad firmou, koupil ji za zhruba 44 miliard dolarů a hned se tedy pustil do velkých změn, to pocítili i uživatelé, zároveň propustil značnou část stávajících zaměstnanců a do konce tohoto ledna by měl tedy zaplatit část úvěru, který si vzal kvůli nákupu Twitteru. Tak v jaké teď tedy kapitán Twitteru nebo šéf Twitteru situaci, co teď vlastně musí řešit i z pohledu toho biznisu, aby mu to fungovalo? No, co se týče zaplacení nebo splacení té půjčky, o které jsem mluvil, tak on na to musí mít peníze a on je nemá, ne v tom způsobu, že on by neměl, myslím si, že to je přes 1,3 miliardy dolarů, to, co musí zaplatit. 1,5, něco mezi 1-2 miliardami dolarů, tak on je samozřejmě má, ale Twitter nemá a on musí vymyslet, jakým způsobem je buď do toho Twitteru naleje a jakým způsobem si i on ty peníze obstará. Jedna jako z variant je samozřejmě, i pokud by to nevymyslel, tak Twitteru hrozí bankrot, což samozřejmě mělo spoustu dalších následků a to nikdo nechce. On nejčastěji si mluví o tom, že třeba prostě prodá další část svých akcí Tesly, tak on, kromě toho, že si za půjčku, tak on tehdy si i tím prodejem akcí Tesly pomohl k tomu, že vlastně si obstaral ty peníze na ten nákup. Jenže to samozřejmě je taky problematický, protože akcie Tesly od té doby klesají a on by prostě tím dál oslabil tu společnost, která mu vlastně trochu jako dojná kráva financuje ten Twitter teď. Jeho nejvyšší starosti rozhodně jsou peníze v tuhle chvíli. Protože Twitter je společnost, která nevydělává už dlouho, je ve velké ztrátě. Čiže on si rozhodně nekoupil nějakou dojnou krávu, která mu dávat peníze, přesně naopak. Twitter prodělal rok předtím, než ho koupil, 221 milion dolarů. To znamená asi 5 milionů týdně zhruba. Teď Musk tvrdí, že prodělává 4 miliony denně snad. Já nevím, jestli je to pravda, ale prostě je to v každém případě prodělečná společnost, která nemá žádný business plán, podle kterého by mohla fungovat. Jo. Takže to je mimochodem zajímavé i na tom samotném nákupu, že si vlastně nekoupil něco, co funguje, ale jako obvykle si koupil něco, co moc nefunguje a snaží se to otočit, což je docela velký dobrodružství a takhle je asi taky možný se na to dívat, na celý ten. On to možná nepokazí prostě a ten Twitter třeba i zanikne, i to se klidně může stát, ale je to prostě snaha vlastně otočit něco, co nemohlo v žádném případě dál existovat tak, jak to existovalo předtím.
to status quo neexistovalo vlastně, nebo nebylo udržitelné. Já jsem poslouchal, když jsem se připravoval na ten dnešní podcast, mimo jiné a rozhovor z loňska, který dal Elon Musk TEDu, tedy je to rozhovor se šéfem té mediální společnosti TED, Chrisem Andersonem, kde on říká, že všechny ty jeho projekty jsou vlastně filantropické. SpaceX, Tesla, Neuralink, Boring Company are philanthropy. If you say philanthropy is love of humanity, they are philanthropy. Tesla is accelerating sustainable energy. This is a love of philanthropy. SpaceX is trying to ensure the long-term survival of humanity with multi-planet species. This is love of humanity. Že prostě sledují nějaký ideál, který chce dosáhnout, ať už je to teda záchrana planety. Ale kde vidíte ten jeho zájem v případě Twitteru? O co mu jde? On to prodával skrze svobodu slova, že chce zajistit svobodu slova pro všechny uživatele, ale co tím sleduje? Já to Štěpán podává trošku jinak, jako než jako svobodu slova, aspoň to, jak já tomu rozumím. On vlastně říká, že sociální sítě jsou dneska samozřejmě nepostradatelnou součástí komunikace vůbec. A že se ale, aspoň jak on tomu rozumí, takže se vlastně ty světy, že vznikají nějaký dva světy sociálních sítí, které se od sebe vzdalují. Že? Na jedné jsou konzervativci, na druhé jsou progresivisté nebo liberálové nebo něco. A že on se snaží vytvořit něco, kde se ty světy zase sejdou. Jo, a to má být ten pokus. Samozřejmě je to taková retorika, je to mýtus, ale tohle je ta oficiální verze. Vytvořit jakousi platformu, která zajistí svobodnou výměnu názoru. Tam jsme u té svobody slova. Jo? Ale tohle je ten motiv. Máro, chceš? No, tak my asi můžeme vlastně do té doby, než se z Twitteru stane extrémně výdělečná společnost, což třeba se mu podaří, třeba ne, tak do té doby nemůžeme říct, že to bylo tažený tím finančním motivem, takže teď vlastně můžeme pracovat jenom s tím, co jste říkali, jo? S tím, kdy on mluví o tom, že vlastně tam má nějaký jako ideový zájem, že chce vlastně, že mu jde o princip vlastně. Jo? Ale dost možná se mu stalo to, co se stane jako spoustě bohatých lidí, že ti vlastně přestane stačit určitý typ business úspěchu a vlastně chceš vstoupit aktivně do politiky, do nějaké jako společenštější biznesu, který má společenský dopad, což je Twitter. Vlastně všechny ty jeho biznesy předtím takové trochu jsou, ať už jako Tesla nebo vlastně SpaceX, ta vlastně jakoby raketová firma, když to řeknu jednoduše. Ale Twitter je jako nejjasnější příklad toho a nejviditelnější příklad, kdy on se vlastně pouští na kontroverzní společenské pole a snaží se jako změnit něco, co má celospolečenské následky. Já myslím, že se ještě okruhem dostaneme zpátky k tomu Twitteru, ale ono je zásadní, nebo je dobré se podívat na, aspoň ve stručnosti, na tu jeho uplynulou kariéru nebo životní dráhu. Maskovi je 1,50. Vy jste tady zmiňovali tu částku, kterou teď musí splatit, to je zhruba za tedy nákup Twitteru, to je 1,5 miliardy dolarů a jestli se nepletu, to je zrovna částka, kterou on vydělal na prodeji společnosti PayPal, eBay, a to byl vlastně ten jeho první kapitál, který potom využil. Ale pojďme se ještě vrátit k tomu jeho samému počátku. Kdo je vlastně Elon Musk? Kde se vzal? Já jsem říkal na úvod, že je de facto přistěhovalec. On je napůl Kanaďan, napůl jihoafričan, ale narodil se tedy v Pretorii, jestli se napletu. Tak co vy si berete z toho jeho dětství, z toho jeho příběhu? Jenom upřesním jednu věc, jo. Tu částku musí splatit Twitter, ne Musk, jo. A jo. Že tam nejsou, že ten dluh drží prostě ta firma, tak jenom, aby to nám to nikdo neotlouklo hlavu potom. Jasně, díky. Já říkáme správně, ale... No podle mě, když se podíváme na ten jeho životní příběh od začátku, tak je to fascinující a je to jiný a je to zajímavý už jako úplně od narození. Říká, že se narodil v Pretorii, on vyrostl vlastně v Jihoafrické republice v době apartheidu. Vlastně těch vrcholících napětí v tom systému. On, pokud se přepamatuju, on odešel v 80. letech do Ameriky, aby nemusel sloužit v armádě. Odešel do Kanady, kde, myslím si, ze strany jeho matky měl rodinu. Jeho dědeček byl vlastně součástí úplně takového jako asi jako hodně daného tou dobou, ale jako hnutí z 30. let, kterým se říkalo snad jako, to bylo vlastně jako hnutí, které kladlo důraz na jako inženýry na jako vědeckou znalost. Technooptici. Oni říkají technokraté. Oni říkají technokraté, ale mělo to jiný význam, než to má dnes. No. Že to byli fakt lidi, kteří věřili, byli velice podezíraví k politice, byli velice podezíraví k bankám a věřili, že prostě budoucnost lidstva mají v rukou inženýři. Jo, že vlastně inženýři by měli být ti,
kdo vládnou společnosti. Takže vlastně technokrat je v tom úplně jako opačném smyslu, než dneska, když se řekne technokrat, tak si podle mě člověk představí jako technokrata moci. A bylo to fakt jako rozšířený hnutí, takový jako, nebo jakoby protiváha k komunismu třeba v té době, do té míry, že ten jeho dědeček se skutečně ocitl ve vězení kvůli tomu v jednu chvíli. Takže to opravdu bylo jako opoziční hnutí prostě proti tehdejší tomu. A je to hrozně zajímavý, mohem ten dědeček je mu hrozně fyzicky podobný na nějaký fotografii. A ty maskové názory jsou tomu taky docela hodně blízko. Teda. Třeba součástí těch technokratů, tak oni třeba byli proti tomu, aby lidé měli jména a vlastně byli proto, aby se lidi jmenovali buď po písmenech nebo po číslech. A jednou vlastně, myslím, se 6 nebo 7 dětí Ilona Maska se jmenuje X třeba. X, prostě, no. Jenom. A, takže ten vliv dědečka tam asi byl jako ve spoustě oblastí. No. Ale on vlastně v Kanadě, on tam přijel jenom s baťohem, mám pocit, a nějak tam prostě jako trekoval nebo cestoval po Kanadě. Dělal nějaký manuální joby, pracoval na pile a pracoval v zemědělství. Takže jako rozhodně, on sice v té Jihoafrické republice, oni jako nebyli špatně situovaná rodina, otec byl nějaký inženýr, myslím. Byl dost bohatý, podle mě. Byl dost bohatý, ale prostě on odešel opravdu v 18 letech, čili v první chvíli, kdy mohl, aby se vyhnul té vojenské službě, která by podporovala apartheid, takže ho asi skutečně nejde obvinovat z toho, že by to nějak obdivoval. Něco. A v té Kanadě se mají začínal prostě z nuly a protloukal se docela. Já myslím, že on začal i studovat v Jižní Africe, aby právě se vyhnul té službě v armádě a pak odešel do Kanady. A ještě mi tam teda zaujalo na tom životopise, že vlastně on byl teda z movité rodiny, ale ty rodiče se rozvedli, když byl teenager a čelil šikaně několik let ve škole a to své dětství popisuje, že to nebyly úplně pro něj jako dobré časy. Nejdřív žil s matkou, pak s otcem a ten vztah s otcem je taky asi takový komplikovaný. Jsem pochopil, že to je jako taková postava, řekněme, kterou není jednoduché přesvědčit, byť tedy, když mu bylo 10 let, tak mu pořídil ten první počítač a díky tomu měl náskok třeba před některými lidmi. Tak je to, já myslím, že to je úplně klasický introvert a takový Asperger, teda jsme se o tom bavili. On to popisuje tak, že prostě trávil čas tím, že si četl knížky, komiksy a hrál si s počítačem. Jo. A zároveň asi byl nadprůměrně inteligentní. A on podle mě v nějakých 5 snad jako nebo 6 naprogramoval kus nějaké první počítačové hry a pak dostal ten počítač. Jakože ta šikana asi vycházela i z tohohle toho. On prostě byl určitě jiný už jako dítě. Jako jeho první zisk z podnikání je fakt v téhle době. Jo. Že on naprogramoval nějakou jednoduchou počítačovou hru a prodali a vydělal. Takže rozhodně ne z PayPalu. Jo. Když to samozřejmě nebylo za 1,5 miliardy. Ale to, že hodně čet, že o tom se asi budeme ještě bavit, ale tam asi vznikla i ta jeho obrovská láska k fantazii a k sci-fi, kdy on vlastně někde podle mě říkal v nějakém rozhovoru, že jako malej chtěl najít nějakou knížku a prostě na polici v knihovně byl buď Nietzsche, nebo Stopařů průvodce galaxie, a on teda si vybral toho Stopařova průvodce galaxie, což je jako dodnes jedna z jeho nejoblíbenějších knih. Takže prostě jo, bylo to asi chytrý jiný, zvláštní dítě. Ještě jsem taky čet, že byl známý takovými momenty, kdy on se strašně soustředil na tu činnost, co zrovna prováděl a úplně jako ztratil povědomí o tom, co se děje kolem. A z tohle síly jako nerušeně přemýšlet nebo se věnovat četbě a dalším věcem jako těží do dneška. No, pak teda přišel do Kanady, ale vlastně zahájil studia, myslím, na Pensylvánské univerzitě ve Spojených státech. Jasně, on šel do Kanady, protože to byl nejlepší způsob, jak se dostat do Ameriky potom, že jo. Že on měl občanství. On měl pas, nebo občanství, nebo pas, nevím, no, prostě pomace, že jo. Tak to byl ten důvod. Pak šel studovat jako do Ameriky, Pennsylvania University. Ještě někde jinde potom. Já si myslím, že se dodělal doktorát na Stanfordu. Ne, on odešel po 2 dny. Odešel brzo, jo. Jo, on byl na Stanfordu 2 dny. Jo. Takže on je docela ranář, jako samozřejmě vždycky byl. Ale to není jediný, to je vždycky prostě podle mě příběh těch lidí, jako že šli na doktorát jako z vývojářství a po 2, po 3 dnech prostě odešli, protože zjistili, že jim to nestačí. No, a tam hlavně to... samozřejmě stalo ještě to, že tam v tu dobu se rozjížděl internetový boom. Jo. A on zjistil, že tam prostě jsou příležitosti, jsou tam možnosti a založil nějakou firmu, myslím, že s tím bráchou, mám pocit, a byl to nějaký průvodce po San Francisco, jestli se nepletu, nějaký průvodce internetový. Začali vlastně v tomhle podnikat, to pak taky prodali a tak dále. A tam se to začalo vlastně rozjíždět. Ten PayPal byl až někdy vlastně o 2 roky možná později. No a každopádně podobně jako další mladí startupisté té doby vydělal velké peníze a tam je asi trochu ta křižovatka, nějak i je vidět
ten jeho ojedinělý, řekněme, přístup k té věci, protože on mohl prostě zase ty peníze zhodnotit na nějakém podobném projektu, sledovat jenom zisk, ale vrhl se vlastně tedy, jednak založil SpaceX, což se pojí i s tou jeho zálibou teda v science fiction a snech o tom, že prostě bude konstruovat rakety, a potom teda vstoupil do společnosti Tesla, kdy viděl tedy budoucnost v elektromobilitě. Tak máte něco k tomu? Vidíte to jako důležitou fázi nebo moment? To je úplně klíčovou, že? Samozřejmě, že tam se to celé otočilo a je to předurčilo tu celou budoucnost, jo? Že on dělá věci, které nikdo jiný dělat nechce, nebo ho ani nenapadne, že by dělat šli. Kdo by si v roce 2002, nebo kdy zakládal SpaceX? 2002, myslím. Dokázal představit, že soukromník bude stavět kosmické rakety. To je úplná, ano, to je sci-fi. To tehdy byla úplná sci-fi. Ty elektrické auta potom taky trochu. 2008 představoval, že se budou hromadně vyrábět elektrické auta a lidi se skutečně budou kupovat. Byla sci-fi, ale uznávám, že trochu menší než ty rakety. A stejně, když se dnes díváme na Twitter a říkáme si, je to průšvih, prostě on to nezvládne, on není úspěšný manažer, nedělá to dobře, tak to asi je pravda v té první fázi, hodně lidí se mu směje, ale už jsme zapomněli, jak vypadal rozdíl SpaceX třeba, kdy ty rakety vybuchovaly. Oni to začínalo tím, že oni si chtěli koupit balistické střely od Rusů, tím je neprodali, bo chtěli za to hrozný peníze, tak si chtěli postavit svoji vlastní. Už měli uzavřený kontrakty dokonce z NASA, tak a ty rakety prostě nelítaly, lítaly špatně. Jo. Ta společnost málem zbankrotovala a dnes je z toho uznávaná firma, bez které by Američani nebyli schopni vysílat posádky na svoji orbitální stanici a tak dále. Že on je opravdu docela nepředvídatelný a je schopen tu svoji retoriku, která nám může připadat legrační někdy, protože opravdu má kořeny v science fiction a tak mu dokáže ji podložit něčím, potom nějakým výsledkem. Toho zatím hodně odlišovalo od spoustu jiných bláznivých podnikatelů. Já myslím, že v té nultý dekádě vlastně někde, a asi není možné úplně říct kde, ale začíná jako ještě jiný příběh Ilona Muska trochu, respektive tam už se začíná jako vytvářet i ta reputace Ilona Muska, ten příběh, který on o sobě vypráví, který o sobě chce vyprávět, a už se tam jako trochu jako sněhová koule začíná nabalovat celá taková ta mytologie Ilona Muska. A je to podle mě trochu jako neoddělitelný od toho, že on, jak říká Jirka, zakládal SpaceX, pak přišla Tesla. Zároveň už kolem toho začínáš vyprávět ty příběhy, že to není jenom to, že tě to baví a že vlastně jsi dobrý inženýr, ale má to nějaký jako hlubší smysl, má to nějakou hlubší misi, prostě ty chceš pomáhat lidstvu do vesmíru, chceš prostě zachraňovat planetu, protože řešíš obnovitelnou energii, elektrické auta a tak dále. A zároveň jako v tomto období on a ty jeho firmy, on do nějaké míry začíná spolupracovat s vládou. Jirka to říkal, vlastně tam byla spolupráce s NASA, která jako oni získali nějaké finanční kontrakty od NASA, takže ty jsi vlastně mohl to dál zkoušet, mohl to pořád zkoušet, protože částečně měl i tu finanční injekci od toho. A myslím, že tohle jsou jako takový tři nohy Ilona Muska, který pak jako dodnes se různě jako proplítá. Jo? Elon Musk jako geniální inženýr, Elon Musk jako člověk, který má nějakou vizi a umí prodat a je jako neoddělitelná od toho úspěchu. Elon Musk jako člověk, který umí jako dobře podchytit. Co vlastně třeba veřejný sektor chce. On je to možná nějaký risk, který už byl spojený s těmi 90. lety, s tím dotcom bubble, kdy vlastně se za příběhy pouhé, řekněme, jakoby plány, sny lidí o tom, co budou dělat tedy na webu, dali vydělat obrovské peníze. A teď jako s tím Silicon Valley a těmi startupy se to nějak v různých podobách drží i v současnosti, řekněme. Byť u toho Elona Muska mi přijde zajímavý, že vlastně ty jeho firmy to nejsou. Teď už má tady i sociální síť, ale prostě vytvářet rakety nebo konstruovat auta nebo solární panely, to je prostě biznis v duchu nějakého Forda nebo takových těch jako opravdu, na co si člověk může sáhnout. Že? Ale on těm věří jako. Já jako nevím, jestli věří v detailech, já nevím tomu, jestli věří tomu, že lidi budou za 10 let na Marsu, ale v tom principu, že lidstvu hrozí nějaká katastrofa, jakože ten hnací motor toho je, že lidstvo je křehká věc, které hrozí zánik. Přičemž on je stoupencem, tomu se říká longtermismus, má představit, že to lidstvo dnes je teprve na začátku cesty. Ta civilizace, jaký my dnes známe, je stará limitu 2000 let, ale přece má stovky tisíc let, možná miliony let. Takže my vlastně to, co děláme dnes, děláme pro
nepředstavitelný počet lidí, který budou žít po nás, ale je to hrozně křehké, protože to může ohrožit cokoliv. My řekneme první věc, změna klimatu třeba, ale on bude říkat pád asteroidů, výbuch sopky, pandemie, jaderná válka, cokoliv. Takže a tohle je základní věc, která to všechno pohání a já si myslím, že i v hrubých obrysech v podstatě věří. Jo? A zároveň ano, zároveň to je perfektní reklamní nástroj, a který on, s kterým on pracuje úplně dokonale. A je možná stejně dobrý inženýr jako komunikátor nebo... Já jsem nejen k tomuhle tomu, to řekla podle mě Le Port, právě tak řekla Štěpán, že by o Muskovi šli udělat jako spousta podcastů, tak Jill Le Port, což je americká historička, tak ona udělala sérii právě, kterou my jsme oba slyšeli. A ona tam právě říká, jak jsi říkal, že Musk je trochu jako Ford, že Musk je jako kdyby... Prostě se potkal Edison s Henry Fordem a ještě s Elvisem Preslym a prostě takhle to byl mix těch třech lidí dohromady. A tam ještě důležité, ale fakt, a to je dobrý, protože to je proto úplně klíčový. Jo. Vem si, že máš vizi, třeba, že chceš prodávat elektrický auta v době, kdy elektrický auta jsou úplný, to je smích. Jako. Ta technologie není vůbec jako vyspělá. Nikdo to nechce a nikdo to nepotřebuje. Bez nějakého meta příběhu, který mu musíš jako vnutit, jo. A oni, takže prostě nabízíš auto, který je drahý, který nikam nedojede a vedle toho jsou auta, které stojí polovic. Jo. Ale oni třeba udělali úplně záměrně, udělali úplně geniální věc. Oni nikdy Teslu nenabízeli v běžné reklamě. Jako tohle je hezký oblý auto, který má prostě pěkný tvary, ne. Oni vždycky nabízeli rovnou Elona Muska a jeho příběh. A tam se to někde začalo jako celý budovat. Což to je jako proto dobrý datum je asi rok 2008, kdy tam zároveň jako vyšel snad nějaký jako první model Tesly, který on začal nabízet, podle mě se ho koupil George Clooney tehdy jako známý environmentalista. A zároveň 2008 vyšla první předělávka Ironmana, jako moderní, která je jako inspirovaná Elonem Muskem, ten scénárista se s ním potkával, je to vlastně, a Elon Musk, když se člověk pustí ten film, který já teda jsem viděla výjimečně, já jsem od filmu neviděla, tenhle jsem viděla, a podívá se na Elona Muska, tak to jsou prostě úplně podobní lidi, jo. Podobný typus vizuálně, tím, jak prostě jste jako ryba ve vodě v laboratoři, tak prostě na prestižní večírku a takhle prostě cirkulujete ten mýtus té osoby. Man with a dozen of these can rule all of Asia. I can fly. Já myslím, že on se docela i rád vyhřívá v záři reflektorů v televizi, že rozhodně to není člověk, který by nechtěl být celebritou, který by nechtěl prostě ten svůj příběh jakoby prodávat, že by někde se schovával a občas přišel s nějakou raketou nebo automobilem. Možná třeba Jeff Bezos jakoby obdobný v něčem. Příběh je spíš někým, kdo radši stojí opodál, než by se stal takovým superhrdinou. Vlastně, když teď mluvíš o tom Ironmanovi, tak takovým člověkem, který vlastně je pořád někde vidět, teď na tom Twitteru komentuje věci, které vlastně nesouvisí třeba ani s jeho biznisem, ale nějak prostě do toho vstupuje jako člověk, který může vyřešit kde co od uvězněných dětí v jeskyni v Tajsku po válku na Ukrajině, kdy nabízí nějaké své mírové plány, a to je teda Elon Musk těch posledních let, ale vlastně když jsem poslouchal některé ty rozhovory s ním, tak on mi přijde v něčem jako právě takový ten salesman, že on dokáže prostě prodávat přesně tu svoji vizi, nějaký příběh toho, co chce udělat. Příklad ten jeho projekt, firma Neuralink, kdy ty inženýři přemýšlejí o tom, jak propojit teda řekněme nějaké počítačové rozhraní s mozkem. A on říká, no v těch následujících 10 letech my dokážeme prostě pomoct lidem, kteří mají, dejme tomu, přerušenou páteř nebo trpí depresemi a s dalšími věcmi, prostě problémy s mozkem, a potom v budoucnu dokážeme to jakoby propojit s umělou inteligencí a tak dál. A ten moderátor mu prostě visí na rtech a říká, no kdy to, na to jenom čekáme, jo. I think you can solve a very wide range of brain injuries, including severe depression, morbid obesity, sleep, potentially schizophrenia, like a lot of things that cause great stress to people, restoring memory in older people. If you can pull that off, that's the app I will sign up for. Absolutely. I would, please hurry, actually. Yeah. To je jako podstata jako moderního amerického kapitalismu a zvlášť ještě toho Silicon Valley kapitalismu, kdy ty jako dlouho prodáváš příběh, ne tu reálnou věc, protože potřebuješ sehnat peníze na to,
ty prodáváš potenciál, příběh a v případě Muska sebe. A potřebuješ se na finance, na to, a pokud ti o to zase tak nejde, tak v určitém okamžiku, kdy máš dost investorů, tak tu věc prodáš. A jdeš zase za dalším jakoby, projektem. A takhle fungují, že hedžový fondy a venture capitalism, to nevím, jak se říká česky ani. Ale on vlastně v tomhletom je extrémně dobrý, že ty jsi schopný prodávat ten potenciál. A on teda, na rozdíl od mnoha jiných, na konci byl schopný dodat i tu věc, kterou sliboval to celou je, dobu. To je ta možná věc. Prostě prodává vizi a na vizi dokáže aspoň částečně naplnit. Že? Ty elektrické auta opravdu jezdí a opravdu se prodávají. A dneska, a já myslím, že já jsem přesvědčený o tom a nejsem asi v tom sám, že on jakoby posunul ten vývoj v této oblasti třeba o 10 let dopředu. Oni by přišli i později, ale přišli později, mnohem později než. Prostě díky tomu, že on dokázal ty lidi přesvědčit, že si je mají koupit. Že z toho dokázal udělat symbol statusu, že když chcete být prostě progresivní liberál v Kalifornii, tak musíte mít Teslu. To je vlastně velký výkon, možná stejně velký, jako to auto samotný se strojit. Protože nikdo jiný to za něj neudělá a to auto se samo by se neprodalo v té době. Ta technologie prostě nebyla tak daleko. Zároveň teda v těch svých vizích se posouvá, ale pořád sleduje trošku nějaké sny z říše science fiction a z těch knih. Vy jste právě zmiňovali i už toho Stopařova Průvodce galaxií, že to je jaká taková jeho bible. A já jsem teda shodou okolností i narazil na nějaký rozhovor s tou Jill Lepore, která udělala podcast pro BBC a ona říká, no ono je zajímavé, že vlastně Elon Musk trošku tam možná nepostřehnu některé ty humorné části, že on to bere jako vážně a zatímco Adams, že autor té knížky, si tam někdy jako tropí třeba z těch miliardářů a boháčů prostě v galaxii legraci, tak Musk prostě realizuje ty sny a někdy tomu trochu ta ironie chybí, že jo? The mega rich live in the clouds, and it's a world that Douglas Adams was making fun of. The bad guys, the ridiculously bad guys in Hitchhiker's Guide are the mega rich who are trying to build these luxury planets with, you know, three different sunsets, and they enjoy them for an afternoon, and then they get bored with them, and it sounds very Musk-like. To si nejsem úplně jistý, ale jako on to určitě bere vážně, v tom globálu to bere vážně a zároveň jako Musk rozhodně má smysl pro humor a myslím si, že i když napodobuje ty skafandry a tak, že to není, že v tom je jako nějaký vtip a nějaká ironie a nějaký odstup. Podstatně jeho výrok, že by hrozně rád zemřel na Marsu, ale ne při přistání, je jako tak docela vtipná. A já si myslím, že ta Lepore míří ne jako ke smyslu pro humor, že by nepochopil, ale že jako nepostřehl jako podtony těch knih, které vlastně mají nějakou jako společenský rozměr. Hodně těch autorů a v těch jako knihách to trochu jako probleskuje. Byly třeba prostě, ta literatura vznikla na přelomu třeba 18. 19. století, první polovina 20. tak byl třeba hodně jako proti kolonialismu. Byly hodně jako proti společenským hierarchiím. Třeba to, na co jsi narážel ty, Štěpáne, tak tam si myslím, je taková pasáž, kdy to v tom Stopařově Průvodci je právě to, že těm lidem, kteří mohli cestovat po těch planetách, tak vlastně pořád jim něco nebylo dobrý. Prostě barva moře nebyla dost modrá, písek nebyl dost bílý, tudíž vyrazili na další galaxie. A to si myslím, že je braný jako, když to přetáhneš do dneska, tak dneska ona tím podle mě jako naznačuje, ona tím podle mě implicitně kritizuje nějakou jako to, co ona vnímá, jako vlastně rozmařilost těch boháčů, nebo to, že furt hledáš něco někde jinde a není ti dost to, co máš doma a samozřejmě pak někdo může říct, neřešíš ty problémy, které máš doma, protože je exportuješ jinam. To je ta kritika toho, si myslím. Jasně, já si jako, asi dostávám vůbec k podstatě té věci. Jo. Že to lidstvo jako je v nějaký krizové chvíli, protože má spoustu problémů, který neumí řešit, na tom se shodne spousta lidí, na čem se nezhodnou. A ten základní jakoby, spor v dnešní době je v tom, jestli v tuhle chvíli se má dupnout na brzdu nebo dupnout na plyn. Jo, je tady část společnosti, která si myslí, že je potřeba brzdit. Začít žít v souladu s přírodou a tak dále. Prostě tenhle ten směr. A je tady druhý směr, který říká naopak, jediný, co nás z toho dostane, je rychle vpřed, co nejrychleji vpřed. A dostane nás z toho technika, technologický pokrok a tak dále. Musk je jednoznačně na té druhé straně. Úplně jednoznačně. Takže on se s náma třeba shodne na tom, že změna klimatu je pak zásadní problém, který ohrožuje lidstvo. Je to jeden z těch problémů, kterýho on se bojí, že by mohlo zastavit vývoj lidstva, ale jeho řešení je, pojďme to řešit technologicky, pojďme vpřed, jako žádný omezování, se naopak, jako vpřed. A to je ten moment, kdy se to začíná třeba rozcházet
třeba z levicí nebo tak. On by že určitě neřekl, že je dobrý omezit třeba individuálně automobilovou dopravu. No, to jeho řešení je prostě musíš vyměnit to auto, kterým jezdíš. Stejně tak ty plány na ten vesmír, že jo, třeba prostě když dneska všichni přejdeme na elektrické auta a prostě budeme mít všude soláry a tak dále, tak je to náročné na minerály, na kovy, na všechno možné, což jako potenciálně jich jako zásoba na Zemi je konečná, tudíž potřebujeme expandovat někam do vesmíru a potom tu budeme ty kovy svážet a tak dále. Jinými slovy, prostě Musk je pokračovatele té představy, že lidstvo se musí neustále někam rozpínat dál. K moderním pokroku vlastně. Na tom stojí takhle z Amerika, že jo? Přišli jsme tam, rozpínáme se dál. Teď jsou, a na tom stojí ty lidstvo teda od počátku samozřejmě. A teď je otázka, jestli možný je tohle zastavit a nějak uvědoměle se začít jakoby nasoukat si do nějakých hranic, které jsou dány třeba rozměrem té planety nebo přírodními zdroji a tak dále. A nebo jestli je možný se rozpínat dál. A to je jako samozřejmě nejobecněji myšleno, ať od technologických vynálezů až klidně po to rozprsknutí se do vesmíru. Jakoliv to zní legračně třeba, jo. Je fakt potřeba mít na mysli, že on jako stoupenec z toho long termu nemyslí v horizontu desítek let, ale stovek tisíc let a tak dále. Jo. To, a my nejsme zvyklí takhle přemýšlet a cukají nám u toho koutky, ale myslím si, že to myslí jako vážně. A myslím si, že tam je i to, co zmínili, podle mě strašně důležitý, protože ta potřeba expandovat, to je podle mě, jako, jak jsi říkal, jako hodně americká věc a myslím, že díky tomu z Česka je trochu složitý tomu rozumět a jestli to jako představit. Jo. Ten jako mýtus hranice, kterou furt musíš někam posouvat a furt někam jako furt překračovat, tak to je strašně americká věc, že jo? To v Americe vzniklo už jako v 19. století, o tom vznikly knihy, že ty jako americký národ a ta společnost, kterou chceš budovat, tudíž prostě jedinec, který je jako svobodný, na nikom nezávislý, jako akční, tak takovou společnost můžeš budovat jenom v okamžiku, kdy máš přímou zkušenost s tou hranicí, kdy na jedné straně máš jako tu civilizaci a za tou hranicí tu civilizaci nemáš a ty tam jednak jako přinášíš a tím procesem, že ji tam přinášíš, tak testuješ jako sebe a tu společnost. A pak, že samozřejmě tě to vede k obavám, kdy dojdeš až jako na konec té Ameriky a už tam máš prostě Pacifik, tak když ty jako společnost přijdeš o tuhle tu možnost jako pořád překonávat tu hranici, jako zacelovat sebe a že v nějakých jako interpretacích přenášet tu civilizaci, tak co pak seš jako ta společnost, jo? A pak z toho ti jako vychází obavy, že budeš degradovat, že zakrníš. Pak samozřejmě někdo jako může říct, že to vedlo Ameriku, nebo to je třeba jako levicový teorie, že to vedlo Ameriku prostě k nějakým jako v Karibiku a v Jižní Americe, k nějakým jako expanzivním politikám tam. Ale ten vesmír vlastně může být jako novodobý vlastně pojetí té hranice, jo? Že vlastně to je ta jako nová hranice, kterou ty můžeš posouvat, a ten nový prostor, kde můžeš znovu otestovat sám sebe jako národ. A třeba proto vlastně si myslím, že když se jako o tom dobývání vesmíru se vlastně mluví, o tom mluví nejenom Musk, ale v americké politice to je třeba jako v posledních 10 letech víc. Vlastně i třeba jako Trump o tom trochu mluvil. Trump na to vlastně paradoxně docela kladl důraz, že on založil tu Space Force, lidi se tomu smáli. Ale já si myslím, že pro část republikánů je to přesně o tom, jo? Že tě to jako zocelí jako ten národ a dá ti tu možnost znovu ukázat, co jsi zač vlastně. Tam je prostě základní hluboký spor, jo? Dneska environmentální hnutí je často běží pod heslem neexistuje planeta B. To jsem chtěl říct, to je to heslo. Ale on řekne, no, jak je jich spousta. Je tady, ano, C, D, E. Ale on jakoby zároveň tím svým biznesem nějak promluvá k oběma těm skupinám. Jo? Protože jako bez pochyby rozvíjí obnovitelné zdroje, ať už se to týká prostě solárů nebo bateriových úložišť, kde prostě má nainvestováno obrovské množství prostředků i co se týče, že jo, elektroaut. Ale přesně, zároveň teda pořád mluví o tom, že bude mise na Mars, ale občas se dostává i do takových jako kontradikcí, že třeba prodával auta, že Teslu za bitcoiny a kritici mu říkali, no podívejte, jako bitcoin, to je věc, která je spojená s výpočty a obrovským množstvím energie, který se generuje třeba v Číně z uhelných elektráren, tak jako jak to jde dohromady vlastně podporovat ten udržitelný svět a elektroauta a mít to spojeno právě s těmahle emisema. Myslím, že to potom vlastně stáhnul, že vlastně řekl, tak ne. Pak stáhnul, no to tě pak vede k tomu samozřejmě, jako to nahrává ty kritice, jak moc to myslíš vážně, jako principiálně a jak moc je to biznes. Maska není snadný zařadit, jo, to není úplně konzistentně nějaký myslitel, který to má od promyšlený od A do Z, prostě on zkouší spoustu věcí, jo, mění se za chodu, prostě dokáže se přizpůsobovat a tak, proto možná je úspěšný v aspoň několika těch biznesech, který dělal, jo, prostě on se z těch chyb dokáže nějak učit a tak. A je na tom zajímavý, jako, ale jasně,
Jasně, je tam spousta věcí, které jdou jako proti sobě. Ale to, že se s námi zhodne, s čem je v tom východisku, ale v tom, že vlastně on opravdu vidí, a vlastně myslím, že je to fakt hnací motor toho jeho uvažování, je to riziko té katastrofy, který on prostě vidí úplně stejně, akorát nabízí úplně jiné řešení. On nejde, si myslím, přesně, on jeho nejde zařadit jako, je to spíš liberál, je to spíš konzervativec. No. A jako když člověk odhlídne od biznisu a k nějakým, jako, byť on jako rád říká, že se od politiky chce držet stranou, nebo aspoň dřív to říkal, teď už jako asi trochu míň, ale tak on fakt není třeba vlastně lockdowny a tyhle ty jako covidové omezování, tak on o tom mluvil, že to je fašismus. Vlastně velmi se jako přidal na tuhletu stranu té debaty. Zároveň třeba je proti omezení imigrace do Ameriky. Já si myslím, že on na mě působí jako člověk v něčem, který jako nechce omezení. Ať už prostě ekonomický, ale i jako nějaký národní. Takový vlastně jako možná trochu neoliberál v tom klasickém smyslu, jo? Že když všechno otevřeš, tak to nejschopnější lidi, ty nejschopnější myšlenky se vlastně prosadí a nechceš to ničím omezovat. Je to hodně o překonávání hranic, jo? Ale potom třeba v té reální politice on volil Bidena a volil Hillary Clinton, takže vlastně tam fakt to se dá hrozně těžko zařadit, no, kam on takhle jako patří. Teď zase vybízel k tomu, aby volil republikány, ale zároveň jasně. Říkal, že je otevřený myšlence volit demokraty znovu, jako prostě je to bordel. A zároveň neoliberál, jehož podstatná část biznisu jako závisela i v kritických fázích na dotacích státních a podpoře. Přesně tak, no jasně, no, tak jako všechno má svoje chyby. Prostě businessman, no. Jako, ale já myslím, že v angličtině je slovo contrarian, který nevím, jestli má úplně dobrý překlad do češtiny, ale prostě je to člověk, který vždycky je instinktivně proti hlavnímu proudu, který vždycky má potřebu to dělat jinak, prostě říct něco jiného než ostatní a tak. A myslím, že ho vystihuje docela dobře. Jo, a myslím si i v tom, že když se teď třeba člověk podívá na to úplně aktuální politické projevování, takže on dobře ví, proti čemu je, a už hůř, jako říkáš, pro co seš, jo? Že víš, co fakt nechceš. Nechceš woke levici, nechceš prostě přesně covidový lockdowny a tak dále. Ale už jako nějak říkat, co chceš, tak tomu jde hůř. Ale on docela říká, co chce. Já nemám pocit. Nebo jako vyrábí, co chce, nebo vytváří ty firmy prostě a ty řešení. Ne to, ale když si bojíš o nějaký jako politický ideologii, no, tak tam jo. Si myslím, že ví, co nechce a... Myslím, a mě říká, co chce. Já myslím, že nebo takhle on, nebo já z něho nemám pocit, že by měl nějaký politický ambice v tom, že by tomu úplně věřil těm politikům. Myslím, že to trošku považuje za brzdu jako kteroukoliv tu stranu. No, já si myslím, že on sebe považuje jako něco, co je nad politikou. A politika tě vlastně brzdí. No, asi to tak bude. Což mimochodem zase se vracíme k tomu dědečkovi, jo, to je přesně to, co oni si mysleli teda taky. Že politika, banky a tak dále, že to je hrůza. Konec konců on i trošku proti tomu finančnímu sektoru jako se staví. Což oni byli taky, no. Ono mu to možná, tato role pomáhá i u velké části těch investorů, kteří v něm prostě vidí někoho, kdo je příslibem úplně, řekněme, nové technologie, nějakého nového sektoru, který může rozjet a tak potom svěří svoje peníze. Někdo o něm řekl, že to je tlachal, který má výsledky, což není úplně lichotivý označení, ale... To z té míry, když to tlachal, aby dalo závorky a řekl bych, že je to prostě tvůrce příběhu, který má výsledky. Ale opravdu tam nejde oddělit ten produkt od toho příběhu. Ale jako by, jenom bych fakt, aspoň za sebe, já bych se bránil tomu, že to implikuje nějakou faleš. Jo? Možná, že některé věci přehání nebo tak, ale jako v principu, že tam je asi vnitřní přesvědčení. A není v tom jenom jako kalkul, který nemá nic společného jako s realitou nebo s tím, čemu on věří. On v tomhle těch postojích mně přijde, že je v tom globálu, že je konzistentní, že to vidí pořád stejně. Spíš si myslím, že to, jak do toho příběhu začínáš přidávat hrozně moc věcí, i teď třeba s tím Twitterem a s tím, jak jako mnohem víc vlastně se vyjadřuješ jako k politicky kontroverzním věcem, tak pokud nejde oddělit produkt od příběhu, tak to, jak proměňuješ ten příběh dneska, tak samozřejmě pak můžeš mít dopad na ten produkt, jo? Což je ta Tesla, o ono je úplně klidně možný, že on ten Twitter třeba nezvládne. Třeba vstoupil na půdu, po které neumí už chodit. Jo, je to něco jiného vyrábět auto, on je určitě talentovaný inženýr, umí zkonstruovat raketu s nějakým týmem lidí. A Twitter je asi něco úplně jiného. Jestli se v tom bude umět pohybovat, to já jako vůbec bych se neodvažoval tvrdit, že v tom třeba uspěje. A na druhé straně vidím z minulosti, že on je schopen prostě reagovat. Jestliže mu něco nejde, tak přizpůsobí se a tak dále. I na tom Twitteru to vlastně vidíme v tuhle chvíli. On už jako korigoval některé svý postoje, že něco rozhodne, pak to vezme zpátky a takhle. Je to vnímáno okamžitě jako slabost.
Ale když se podíváte na to, jakým způsobem on vyvíjí ty rakety, To je pokus omyl? To je pokus omyl a on se tím vůbec netají. On nám v přímém přenosu ukazuje, jak ty rakety vybuchujou, jak při těch přistání na ty plošiny v oceánu, jak se to celý rozprskne a on se raduje, že bude mít data na další start. Jako. Čili je to člověk, který je otevřený chybám, což je asi nějaká součást jeho schopnosti se vyvíjet. A to mně přijde, že i to je jakoby možnost, že ten Twitter je třeba otevřený příběh. Že jo? V listopadu, v prosinci všichni čekali, kdy už to konečně zkrachuje. Zatím to stále neskrachovalo, ale možná už zítra, já nevím. Jen ten pokus omyl podle mě takhle jako ve velkém měřítku jde provádět jenom od bodu, kdy máš fakt moc peněz. Jako fakt hodně peněz. Protože to na to furt můžeš lejt ty peníze. A když lejš hodně peněz na něco, tak nakonec to řešení nejdeš, což není kritika. Je to podmínka, kterou musíš splnit. Tam je jedna zajímavá věc. On teďka on čelí nějakým soudním sporům, že v finančním věci, ale jedné věci, které čelí, je myslím, že žaloba obětí toho samozřejmě, kromě toho, že ty testy jsou elektrický, tak ještě jsou samozředitelný. Jo. No z části. Částečně, tak. A jsou tam nějaký... Vlastně asistenční tam, ano, program. Ale on to téměř prodává, jako by to byl autopilot. Jo. A jsou tam nějaké oběti na životech a část z něho žaluje. A ta jeho argumentace je tam jako vidět, že se tam pořád vrací ta dlouhodobá perspektiva. Že on je ochoten brát na sebe obrovské množství rizika, větší než je obvyklý. S tím, že ten výsledek bude mít dlouhodobý dopady, hrozně dalekým horizontu. Takže jestliže nakonec prostě my budeme mít ty auta, které se řídí sami, nebo budeme mít prostě nový, vyřešíme problém individuální dopravy, tak prostě to riziko, včetně nějakých obětí asi, za to stojí prostě. A on takhle normálně argumentuje. Což se pak přesně staví podle mě do pozice, která nejde jako snadno rozseknout, nebo takhle, kde se vždycky ta přesná hranice hledá těžko a to je mezi tím, co potřebuješ pro to, abys dostal nějaký dlouhodobý výsledek a když už spadneš do toho, že vlastně účel světí prostředky. A to jsem chtěl říct. Když se kácí les, tak padej třísky, nebo jak to je? Tož v případě těch samozřetitelných aut je spor o to, jestli ty oběti jsou dostatečně informovány o tom, co postupují. Jestliže to dělají víceméně s pocitem, že se podílí na nějakém vývoji, na nějakém experimentu, tak je to prostě součást povozovka hry. Jo. No, to je, myslím, i důvod, proč my se o něm tady bavíme, protože s tím, jak se rozrostlo to jeho portfolio firem, prostředků, taky narostla jeho moc, on v současnosti jeho satelity pomáhají prostě armádám v komunikaci při válce, zároveň teda plánuje civilizace na Marsu a do toho má Twitter, což je jako bezesporu jedna z nejvlivnějších komunikačních sítí současnosti, kde prostě politici, biznismeni, novináři si vyměňují informace a to, jak bude tenhle kanál prostě regulován nebo nebude regulován a to je docela klíčový v tenhle moment. To znamená, kde jsou jakoby ty meze nebo jestli nevidět problém v tom, že poměrně jako těžko odhadovatelný člověk, excentrický, který se rozhoduje leckdy impulzivně, jak sám přiznává, jakoby má čím dál větší moc a závisí na něm čím dál větší počet lidí. Ale to není problém Maska. To je, jako není jeho problém. Že? On dělá, co mu ten systém umožňuje v rámci pravidel, které jsou nastavené. A vidíme, že když se dostane, když to přežene, tak třeba čelí nějakým soudním žalobám a tak dále, musí to řešit. Že? Ten problém potom je na straně politiky, jestli vymyslí, nebo jestli ví, jak to regulovat, jestli si myslí, že je dobrý to regulovat. A to je hrozně složitá a sporná otázka. Jo? Nakonec, když přijde... Já bych byl spíš na straně tohoto regulovat míň. Když jde do tu jeho, tak jsme rádi, že máme Maska, když potřebujeme zajistit komunikaci ukrajinské armády. A jsme rádi, že do toho nainvestuje 480 milionů dolarů ze svého. Dobrý, tak to mně přijde jako docela, jakože bych mu to nevyčítal. A pak to samozřejmě má nějaký... A tohleto jeho kritici většinou moc ani nezdůrazňují, teda, ale kritizují ho za něco jiného třeba. Jo. Protože, takže je to samozřejmě to sporná věc. Jako. Ale dneska i třeba rozvoj těch elektrických aut, který dnes třeba v Evropě je nesen politicky, regulací na úrovni Evropské unie, myslím si, že by si to ti politici nedovolili, kdyby on třeba neprokopnul tu první bariéru, neukázal, že ta cesta skutečně existuje, že je reálná, že je realizovatelná a neudělal z toho modu mezi americkými milionáři.
tak bychom dnes byli o 10 let zpátky. Že potvrzuje takový ten trošku v něčem stereotyp, ale pravdu, že Amerika s tím menším počtem regulací a takovým tím duchem, pojďme to zkusit a pak uvidíme, co to udělá, potvrzuje to, že může dávat cestu. Jako já nechci znít, že to nemá své rizika, to rozhodně má. To je jako všechno, co je nový, co je dynamický a co se koncentruje samozřejmě do rukou někoho, má nějaký rizika a určitě se to bude nějak měnit v čase, ale na ohledek buďme rádi, že ho máme, ne? Jo, já myslím, že jako my tady nemáme ani vynášet nějaký finální hodnocení nebo verdikt, ale přijde mi, že to, že Musk sobě symbolizuje i určité pnutí té americké společnosti, která je čím dál více i majetkově rozdělená, má prostě řadu miliardářů, kteří prostě mají své nějaké cíle a sny a snaží se je naplnit a vytváří to prostě někdy dojem, že ti jednotlivci jsou de facto všemocní. Musk, jako v tom, co říkáš, to je realita nejenom americké společnosti, ale i americké politiky, kde peníze hrajou velkou roli. A jako ten Musk je zajímavý, protože už je z něj vlastně jako světová věc, že? Jestli prostě bude pokrývat internetem většinu planety, tak to už se prostě netýká jenom Spojených států. A ta Ukrajina je podle mě jako skvělý příklad toho, když on jim dodal, vlastně tam jako ten příběh začal na Twitteru, kdy já už jsem zapomněla, který ukrajinský poradce Zelenského napsal na Twitter, že jako Musk mluví o tom, že by chtěl kolonizovat vesmír a tady Rusko kolonizuje Ukrajinu, tak jestli jim s tím nechce vlastně trochu pomoct. A vlastně ve velmi krátké době oni tam ty Starlinky, ty satelity od něj měli. Ale já si vlastně myslím, že tady je ještě jako další otázka toho, když mluvíš o tom, že máš vlastně takhle mocného člověka, že strašně moc jako oblastí americké společnosti a vlastně i samozřejmě, jako když se bavíme o tom dopadu Muska, tak trochu globální, vlastně vychází jako z vizí jednoho člověka. A vlastně jako něčem, ta kritika podle něj může být i to, že je to nedemokratický. Že vlastně je to všechno o tom jenom, jak to Musk chce, jak to nechce. Což samozřejmě tady prostě narážíme na to, kde má být limit jako podnikání a kde pak má být nějaká vládní regulace a ta hranice se asi prostě bude furt posouvat a je těžký nakreslit. Jen si myslím, že ta otázka tý jako demokratičnosti toho, jak vlastně designuješ, jak to vypadá na sociálních sítích, jak to bude vypadat ve vesmíru, by jako měla být na stole. Dneska, jestli taky trošku tady v tom nebo nenaskakujeme na to, jestli nepřeháníme tu jeho všemocnost nebo ten jeho vliv třeba na to. Jo, to je fakt jako otázka. No. Protože ono, vlastně často se říká, že prostě ta britská politika je celá pod vlivem peněz a tak dále. No. Pak zjistíme, že ve volbách to třeba tak vždycky úplně není, nebo když se bavíme o zdanění, třeba určitě bychom se pohádali o zdanění bohatých, no. Musk je proti němu totálně, říká, že denně platit nemá, protože... Že zachraňuje lidstvo. Že zachraňuje lidstvo. To ale on reálně napsal na Twitter jednou, že by neměl platit daně, protože akumuluje zdroje k tomu, aby zachránil lidstvo. No, ale zároveň Musk je třeba pro zavedení uhlíkové daně, kterou... A nemá dost síly zjevně na to lobbystický, aby ji prosadil, protože jsou proti ní demokrati i republikáni, že jo. A přitom jsme to ještě nedávno považovali za základní nástroj boje proti změně klimatu, ale dneska už ne. Jo. Takže... Tak v Americe, jako, v Evropě je takže, takže ta všemocnost tam jaksi má své limity. Ne, já si nemyslím... Takže by on to dokázal jako by... Já si nemyslím, že to je jako, že když jsi prostě nejbohatší člověk, tak tím proporčně roste tvůj vliv a to, co jsi schopný se řídit v americké politice. Spíš je to o tom, že vůbec ta vstupní brána do americké politiky, a máš výjimky, ale ty vlastně jako jenom potvrzují pravidlo podle mě, je, že potřebuješ hrozně moc peněz na to, abys mohl cokoliv dělat v americké politice, abys vyhrál ty volby, abys mohl nějak jako udržovat. A to ti pak podmiňuje to, kdo vlastně má jaký vliv na tu politiku. A tím jsem uhlil od Muska, protože Musk není v politice a nikdy neřekl, že by do ní chtěl jít. Jenom se ještě vrátil, můžeme k něj udělat takhle jakoby oblouk zpátky k tomu Twitteru. Jo. Twitter byla firma, která byla vlastně na odpis, protože nebyla finančně udržitelná. Kdo ho může zachránit teda? Když ne někdo jako Musk. Buď si to teda koupí vláda, což asi nikdo teda nejevil takovýhle sklony, a nebo někdo, kdo je schopen dát dohromady 44 miliard. A těch lidí moc není. A navíc do podniku, který vlastně nemá vůbec, jako, nedá se říct, že by měl zjevný finanční přínos do budoucna. To nikdo neví, jestli je to řešitelný. Takže máme Muska, ten to nějak řeší. Je to jistý dobrodružství, možná, že to celý udělá špatně, možná, že bude z Twitteru něco hroznýho, možná, že Twitter zanikne a možná, že z toho bude něco úplně jiného. Úplně, co vypadá úplně jinak než Twitter, ne? Kdo ví, ale to je, mně přijde zajímavý a dobrodružný, to mě na tom Muskovi právě baví. Tak otázka, jestli zachrání svět. Nebo ho přivede nikam, kam nechceme. Tak možná ještě jedna věc, o které jsme se nebavili, je ten jeho
styl vlastně vedení těch firem a to, jak řídí ty lidi, protože kolem toho taky byla řada debat, teď nejenom tady o Twitteru, kde propustil spoustu lidí, ale že ten jeho styl vedení i vlastně v Tesle nebo SpaceXu má taky své mouchy. No on podle mě ti dá možnost podílet se na dobrodružství, který mění svět, ale chce po tobě, abys tomu obětoval vlastně všechno. Pracoval v sobotu, v neděli. Pracoval v sobotu, v neděli, teď vlastně na Financial Times byl zajímavý text o, já jsem zapomněla jméno, je to prostě tak jako relativně seniorně postavená manažerka na Twitteru, která potom, co Musk přišel a vyhodil vlastně třeba necelou polovinu zaměstnanců Twitteru, tak ona si získala jeho přízeň tím, že prostě spala ve spacáku pod takovou tu, pod tu board, pod tu tabulí prostě, kam píšeš poznámky v nějaké jako velké jednací síni a tohle je vlastně jako mentalita, kterou Musk očekává od svých lidí. Ale zároveň jako, tady, že v kombinaci s tím Twitterem a s tím vlastně, když se bavíme o tom, jestli Musk to dělá kvůli tomu, že by chtěl nějakým způsobem podpořit svobodu projevu nebo vlastně nějak jako spojovat ty názory a jako vytvářet platformu, kde se může potkat každý, tak otázka, jak mu to věřit a do jaké míry to myslí vážně, to samozřejmě nikdo z nás jako neví a nepřijde na to, ale když se třeba podíváme, jak on jako pracoval v těch svých firmách a jak jako reagoval třeba na vnitřní kritiku v těch firmách, tak to úplně jako nenasvědčuje tomu, že jsi otevřený kritický diskuzi a že chceš, pokud se ta kritická diskuze týká tebe, jo, tam třeba v případě SpaceX podle mě byly jako žaloby na zaměstnance, kteří se psali dopisy kritizující jeho, on vlastně teď to se netýká těch firm, ale on je známý tím, že na Twitteru zablokoval hromadu lidí, kteří ho kritizovali, od prostě levicových ekonomů a tak dále. O čímž jako jenom chci říct, že ten styl, kontroverzní styl, jakým jako vede svoje firmy, podle mě přesně vypovídá o tom, co jako o té jeho osobnosti. On ti nabízí hrozně moc, ale zároveň to má přesně, jak si říkal, kulatě řečeno spoustu much. Já bych ho za šéfa nechtěl asi, svatý Elon to asi není. To, co říká Bára, je určitě pravda, prostě on asi se fakt možná může ukázat, že třeba v zprávě těch sociálních médií nebo vůbec těch politických názorů nebo sociální sféře je to jeho slabá, jako nějak, je to nějaká jeho slabina, ale pokud jde o to, jaký je šéf, tak jako ty lidi v těch firmách pracují dobrovolně, já myslím. A já bych tam asi pracovat nešel. Podle toho, co si čtu, co se tam vyžaduje. Ani by mě tam asi ani nevzali. Takže nemusíme ho brát jako, nemusíme se bavit o tom, jestli on je dokonalý po všech stránkách, jestli všechno, co dělá správně, jestli všechno, co dělá, dobře dopadne. Je to člověk, který rozjíždí spoustu věcí zkouší, vnáší do toho nějakou hodně velkou energii, asi hodně neotřelých nápadů, hodně odvahy. Přijde mi to vlastně zábavný. No já, když jsem se na to, na podcast chystal, tak jsem si říkal, co vlastně je ta jeho vize společnosti na Marsu, protože leckdy právě některé utopicky laděné představy jakoby odhalí o člověku, jak přemýšlí o té společnosti i politice, ale vlastně jsem našel jenom takové zmínky, ono to bude na lidu Marsu, jak si budou chtít spravovat tu svou obec, ale doporučil bych jim přímou demokracii na úkor tedy té zastupitelské demokracie a také bych jim doporučil, aby měli přehledné, jasné, krátké, stručné zákony, které je jednoduché si zapamatovat. A zároveň tedy, když to myslím bylo v tom rozhovoru pro TED, mluvil o té vizi prvních lidí na Marsu, tak tam jako to nelakoval na růžovo a říkal, bude to opravdu tvrdá, těžká zkušenost, ti lidé se musí připravit jako na něco jako polární expedice. Mars especially in the beginning will not be luxurious. It will be dangerous, cramped, difficult, hard work. The sales pitch for going to Mars is it's dangerous, it's cramped. You might not make it back. It's difficult, it's hard work. That's the sales pitch. But you will make history. One but it'll be glorious. A taky to, že tam umřou. To tam podle mě taky říkal. Ne, ale... Že on tam umře, říkal. Ne, ty lidi se tam půjdou. Ale on říkal, že on tam chce umřít. Jo. Ne, ale to co říká Štěpane, podle mě je velká pravda. On a vypovídá to o Maskovi samozřejmě hodně. On mluvil o tom, že by mi doporučil přímou demokracii, zákony, který jde s nás zrušit, než zavádět a tak dále. Ale v té jeho vizi jako politika nehraje velkou roli. To není něco, co by on rozpracovával, nad čím by on přemýšlel. On prostě přemýšlí nad tím, jak to jako inženýrsky zařídit. Ale jak už jak jako politickými, společenskými pravidly té společnosti, kterou by tam chtěl vybudovat, to není něco, nad čím on přemýšlí. A myslím si, že to není ani něco, co ho moc zajímá, což
pak má prostě svoje rizika. Dodává Bára Chalupková a Jiří Sobota. Na závěr americké krásy, myslím, že o Elon Muskovi se ještě budeme moct někdy v budoucnu bavit. Díky. Díky, ahoj. Díky, ahoj. Naslyšenou se těší Štěpán Sedláček.